Ještě si teď jde, že se chci je pořádný potes za krásný průjezd a výjezd těch sekcí, které je tady. Připravili organizátoři na stráně, kurníka. Tak zkuste na Facebooku postráje, najít tu naši skupinou akce, žadci a okolí. A můžete slovně pak vyskávat informace, nebo se můžete zaregistrovat do mobilního rozhlasu města Žatec. Informace najdete na stránkách.
Poproszę Marka, już góry nie idzie. Także teraz na stronę przyjmą się razie na 7-7. Nie razie to wykonanie i tak myślę. Tak, tak będę przyjechał. Tak jeszcze kąsek.